Takže ještě jednou. První záznam jsem smazal, ale tohle je druhý záznam. Takže dobrý večer u dnešního streamu. Vítám vás u hry Minecraft. Je to modovaný Minecraft. Modpack se jmenuje NPT Limited 3. Je to na verzi 1.16.5. Před hodinou jsem začal vysílat, ale bylo to celý nějaký špatný, tak jsem to ukončil, smazal, byly tam restarty, prostě se mi to nepovedlo, tak teďka natáčím po druhý. Jedinou věc, co jsem si udělal, tak je tady tenhle dunk, recept je z dvojky a z jedničky barel obklopený uhlím, je dunk 1, pak ho to obdložíte redstonem, je 2, pak zlatem je 3, pak emeraldem bude 4, pak diamantama bude 5, obsidiánem je 6 a netherstarkama je 7. Další už není. A ta 7, když se podíváme na info, tak je skoro neomezená a nevím ani kolik má slotu. Já jsem si udělal tenhle trojkovej, zatím má 4 takhle sloty, zatím tam nic nemám, protože jsem si ho před chvíličkou ukraftil. A chtěl jsem si ukraftit další věc, takže v questech je to tady tenhle storage, tady tohle jsem potom sem jel. Ještě jsem se chtěl podívat Black Concrete, ten se dělá napouštěním vody. A nebo se udělá tady konkrét, to se ještě podívám, ale to se myslím vyhazuje, to zač... no, mohl bych si ho udělat, když mám na ten, na to ten quest. Jo, další věc, co jsem si udělal, protože jsem potřeboval kůži a měl jsem boty, tak jsem si udělal, ještě se chvíličku podívám, jo, tak jsem si udělal ten salvager. Dal jsem si ho sem, dal jsem tady boty a když se podíváme na recept, tak dokáže rozkládat věci. Je to zajímavá věc, takže ho budu asi hodně používat. Takže tak, získal jsem tady kůži, protože jsem si chtěl udělat tady tyhle botičky. K tém se za chvíličku dostaneme, ještě jsem se chtěl podívat na ten Black Concrete. Ten se dělá tady z tohohle a na to potřebují 8 tady těch. A mám pocit, že když se to hodí do vody, Black Concrete, jo, a mám z toho to, co potřebují. Tam tu jednu vodu si nechám, jedna, tahle, a když to vykopu, tak z toho máme Black Concrete. Jej, ten jetpack je rychlej. Takže, jak jsem říkal před chvíličkou, tak to zopakuji. Dneska jsem updateoval tady ten modpack, hraju na MC Launcheru. Multi MC Launcheru. A zkouším tady ten launcher, takže jsem si to tam upgradeoval, měl jsem nějaký pády, nějak se mi to nedařilo rozjet, proto jsem to ukončil. Hele, máme duk. Co to je? To nemá. To bude jenom nějaký interface, to se dá asi dovnitř. Že dám dovnitř? Jo, to když tak by šel udělat takhle dunk. Aha. A z toho, to je jako čestka, a z toho by pak šlo vytahovat ty itemy. Pokud to chápu dobře. Tak, vezmeme si dunk 0 k sobě. No, dunk. Dunk 0. Takže je to zajímavá věcička, kam já bych si udal. Zatím. Abych ho pak našel, že? Mám si ho tady nahoru. Jo, na to se budu dívat. No. Takže to máme tady tuhle věc, vezmeme si hned odměnu. Další věc, co bych chtěl, tady ty botičky a dostat se až tady k té
témhle botám a podívat se. Proto jsem tam potřeboval kůži a chci tady tyhle botičky, ty jsem si myslím vyáčknul. Jo, tady je mám vyáčknuté. Mám ty botičky. Tohle si můžeme odáčknout. Tak, recept. Další je zlaté. Jsem si mohl vyzkoušet, jak budou. Jo, aha, já mám speed. A kolik vyskočím? Dva bloky? Ne, dva bloky nevyskočím. Blok? Blok vyskočím. Jo, takže to je v pohodě. Dva bloky ne. Takže. A mám větší speed. Jo, speed je tady základní. Takže se podíváme, co tady mám dál. Co pak jde udělat z těch botiček? Diamantové botičky. To už jsou MK4. Tak, to máme už tady ty. Podíváme se. A hele, máme speed 2. To už je v pohodě. Vyskočíme tady na to. No, to nevím. Co ty botičky tam píšou? Nepíšou nic a v questu... Give speed 2, zvýšený height, bot, give potion, diamond. Hele, zkusím ještě další věc, zkusím skočit z domečku. Jo, ale vypadá to, že jsou nezničitelné. Jo, tak to je super. A půjdeme se stejně vyspat. A nebo je rád. Jsem si zvyknul na ten jetpack. Jo, nemají to durabilitu. A další věc, co bude botičky sundat a účko udělat si jeden ten a udělat si botičky MK4. Wow, máme hotovou kapitolu, vybereme si věci, co tady máme. Lootbagy, tak se podíváme, máme další kapitolu, máme hotovou. Vybereme si, tam je hezký emerald. Blok flintů. Pěkně vajíčko, damage trap, monitor MC a rugby gear. Je ten dunknu jsem si chtěl nechat. Hele, ty boty. Boty si zatím nechám. A co já jsem to chtěl? Dunk. Ten dunk si musím nechat u sebe. Tak, nasadím si boty. Hele, Jumboost 2, Speed 4. No, tak to bude hustý. To se uvidí. Uvidí, jak to bude. Asi si to nechám, ale... Hezký Feather Falling. No, tak to je prima. To je pohodička. Z jaké výšky? Wow. Tady jsou takové... Jo, tak to už mě dá dimič. Takže mě dá taky dimič. Takže to je Feather Falling. Tady z pěti bloků mě je to v pohodě. Vyskočím dva. Jetpack vypnu. Jo, vyskočím na dva bloky. Vyskočím tři bloky. Nevyskočím tři bloky. Další věc jsem se díval, co tady je, tady ty eternály. To by mělo zvyšovat, no teďka to vlastně já nerozbiju. To by měly tady ty věci by měly zvyšovat potom, když bych chtěl něco enchantovat, tak ono to přidává lepší rare, jako lepší věci, že to tam můžete. To taky nemůžu.
a na vyšší prostě level. Šípí? Nejde. Jsem myslel, že jo, že jde šíp enchantovat. Knížku tady nemám. Takže to je jenom tak. Jetpack na sebe si nahodím. Bčko, baťuch. Boty si dám k sobě. Ty se budou hodit. Tak, co mám za quest? Jo, vajíčko mi vypadlo. Super. Takže, jo, to je z toho vajíčka, takhle to musím říct. Tak. Takže, vážení přátelé, co já jsem si chtěl udělat? Hele, tady toto, no, to je z... Tyjo, to je... tam je, nedá se to vypnout. Ten WAF, jak se to jmenuje? Tady to není. WAF normál, aha. Music off. Zapneme si hudbu. Jo, to jsem si vypl. Aha, jestli tam bude nějaká music, uvidíme. Doufám, že to nemám moc nahlas na tým na reproduktorech. Teďka mi tak napadá, že bych mohl... Jej. Vajíčka. Vajíčka, slepičky. Hezky, už máme vajíčka. Co seš za čmucha, že? Jo. Tady máme kravičky, prasátka. A ovečky. Tak. To potom bude mě na XPčka. Takže čím bych chtěl začít? Vím, že na sobě mám brnění, že mám tady tyhle věci, ale chtěl bych si vyzkoušet jednu věc, kde je pravý poledne. Takže to by se možná mohlo dát, kdybych mohl. Skácím třeba tady jablíčka. Jo, skácím tady třeba jablíčka. A jejda, to se mi takhle to podařilo, tak to ale nechci ty semínka. Ty chci vyhodit. Tady trš není. Do parkinga, to jsem si teda tady udělal věc. Sapling nepotřebuji, semínka taky ne. Tak, když bych teda začal, nechám si třeba ze dva, uděláme si krafťák, uděláme si druhý krafťák a začneme. Jeden krafťák, druhý krafťák. V krafťáku si uděláme tyčku, v krafťáku si uděláme wooden paličku. Začínám teďka s modem Tetra. S modem Tetra, ten je založený vlastně tady na palicích a pomocí nich vlastně enchantujete. Můžete si udělat ještě ne, lopatu, meč. A co tam mám já? No, to je zatím všechno. Je tady palice. A jo, a když tou palicí bouchnete do toho stolku, on se vám přemění a změní se vlastně interface. Tady potom můžete měnit vlastně věci na té palici a to sami třeba s mečem. Další věc, co je, tak je Bčko. Mělo by vám vypadnout někde tady tohle, tady toto. A RBM, nevím, co to je. Je to
takováhle koulička a on vám to ukáže, jak postavit luk, jo, jaký materiály, píše vám to staty, strange, jak je to dobrý, jo, kolečkem si takhle posunuju, jo, a můžete se podívat, tools, toolbells, to jsou nějaký ty opasky, a nás bude zajímat Blaze, hele, mohli bychom si aj zkusit Tower, Heater Plate, Buckets. To máme asi sekeru. Tady potom máme Magic Capacity, aha. Tady potom máme štít. Asi z čeho udělat. Tady máme právě různý ty sekírky a takovýhle ty věci. Single Head. Co to je? Long? Jo, to je lopatka. Aha. Takže tady je lopatka. Tady jsou nástroje, štít. No a tady máte materiál, materiály, které tady jsou. A vlastně na co jsou dobrý a k čemu asi jsou. Jo, můžete si to potom, ty nástroje tady potom podle toho vycraftit, udělat. S čím já jsem začal, že prostě tady toto a zakupu se teďka trochu tady někde níž. Pickaxe. Já potřebuji krumpáč. Ne, to jsem nechtěl zrovna. Tak znovu, jo, když ten krafťák vykopete, tady tento, tak budete mít zase zpátky tady ten krafťák, dokud do něho nebouchnete tady tím. Zpátky tady tak. Já si ještě udělám jednu paličku, takže budu potřebovat stick. A ještě jedno dřevo. Budu potřebovat... Dá se to? Empty dimmy core. Hej, to vůbec nevím teďka. Prázdný slot. Abych řekl pravdu, nevím teďka. Achievement. Frame. Ještě jedna věc, když si vlastně takhle dáte. Teďka se mi to nezobrazilo. Jo, Magic to máme, takže to tady neukazuje, takže nic. Udělám to trošku, jo. Dá se vlastně udělat, když budete mít tady palici. Ne, to je tyčka. Jo, uděláte si ještě jednu palici. A teďka tu palici jednu si dáte sem a tady si můžete vybrat, co chcete. Někde na videjku prostě týpek udělal tady toto jako pickaxe a tady máte, takhle se vám to orámečkuje, co tam můžete dát. Tady, že potřebujete sekírku já mám vlastně v tým pickaxu, jo, tak je to, a je to myslím i tady v tým hemru, ne, tam jenom kladivo, no to je jedno, prostě vám to takhle a ukraftíte si tady to a tady tu druhou část, on tam doporučuje tady toto. A zase vykraftit a udělat si první pickaxe a s tím pickaxem jít pickaxe stoneový. A jak mám vykopat stone? Když bych to chtěl dělat tady přes tohle. To nevykopu a to taky nevykopu. Bude asi ještě nějaký jiný mezikrok. No prostě, když tak si uděláte normálně dřevěný krompík, vykopete si cobblestone nějaký. A to jsem udělal i já. Uh,
Jo, a takhle si můžete vylepšovat prostě potom věci. Teďka už uvidíte, že uděláte pickaxe a už se vám, jo, tady dá cobblestone a můžete si vycraftit cobblestone. Tady vidíte, že vám to přidává tier damage, že vám to zlepšuje. Jo, takže si beam můžete ukraftit takhle pickaxe, můžete si rukojeť dát dřevěnou, to tady nabízí, a tady tu zadní část si udělat taky stounovou a máte stounový metok. Jo. Já mám vlastně už tady diamantovej, oenchantoval jsem si ho, když můžete tady se podívat, tak tady máte enchanted, tady můžete dát knížku a za XP si prostě tam dáte enchanty, nebo tady máte, do hlavy si můžete dát nějaký enchant. Když budete s tím kopat, tak tady máte napsaný honé a ta jsou jako XP. Jo, já mám tady 49 ze 700, takže 7%. A když budete kopat, tak se vám vlastně snižuje durabilita. Já už tady mám nějaký XP. Doporučuji neměnit ty věci, ty hlavy. Takže asi nejlepší bude, já půjdu domů, nejlepší bude asi jít prostě někde do branch mineu, najít si železo a železným krumpíkem, udělat si normální železný krumpík a jít si natěžit diamanty a natěžit si prostě diamanty a udělat si, jak já, diamantovej pickaxe a neměňte tu hlavu tady u téhohle, protože když ji změníte, tak přijdete vlastně o ty atributy a o ty XP a o ty levely vlastně toho nástroje. To samý jsem si udělal s diamantovým swordem, nebo se swordem, udělal jsem si diamantový, dám jsem si tam diamant. Dál se to dá potom ještě enchantit, vylepšovat potom těma expama. Další věc, co tady je, tady ten můžeme vyhodit, to si taky vyhodím, a to nebudu potřebovat. Takhle. Tohle si vyhodíme sem. Tak. Další, co je věc k tomu ještě, tak jsou pak hemry. Budete potřebovat i sword, protože ono vám to někdy bude psát, že na to vylepšení, že abyste měli něco, tak při tým kraftění vám to bude chtět tam něco prostě buď palicu, nebo sekeru, nebo tak něco. Doufám, že to teďka vysvětluji, já to vysvětluji, neukazuju to, no já vím. Já už jsem si udělal tady u toho metoku i ironovou tu rukojeť. A ono vlastně, když si to poexpíte, tak vlastně přijdete o ty XP jako z té zbraní, z té dané části, kterou vyměníte. Takže když si vezmu diamant, když si vezmu diamanty, hej, a já jsem to, jo, já jsem si to vyhodil, to nevadí. Ale tady mám třeba vyexpený ten, jo, krompík, vidíte, že už mining level 4, jo, lopatku mám dvojku, sekerku mám dvojku, a já, když bych si chtěl tady ten pickaxe přeměnit třeba na diamant, tak mi to píše minus 3, protože já vlastně ty XP, co mám na XPny, co tam mám, ty vylepšení, tady ty, tak já bych vlastně o to přišel. Proto neměnit, ať vlastně o to nepřijdete. Jo, ona se tady vám zvedne kapacita, ale je to tím, že vlastně přijdete o ty XP. Takže tak. To samý, když ne, tohle ne, tady toto, když
já mám tu palicu tady na ten vyšší týr, to už je vlastně čtverkový týr, ten Blackstone, a já ten hammer, když tam bych dal, tak ono to ani nejde. Jo, už mám čtverkový a vlastně to palice, a já bych vlastně přišel o ty XP z té palice a prostě nemění ten pickaxe, nechat si když tak si udělat druhej a to. A tím diamantovým vykopete diamantový oréčka, bacha, tím blackstoneovým nevykopete lepší, nebo nevykopete diamanty, jo? Je to tak trošku paradoxní, je to vyšší týr toho blackstoneu, ale nevykopete tím vlastně. Mám tady někde blackstone? Tady mám blackstone. Když bych si to upgradoval na blackstone. Jo, tady mi to píše blackstone obsidian. Vidíte, potřeboval bych pětkovou. Mám hammer 5, teda 4, ale potřeboval bych pětkový hammer. Jo, takže to nemůžu. A tady ten blackstone. Vidíte zase, že bych přišel o týr toho a o durabilitu a opravdu bych pak přišel o, jo, na to potřebu trojkový kladivo a přišel bych prostě o ty XP a přišel bych vlastně o ten vylepšený ten. Takže pokud možno, tak rovnou diamantovej asi. Udělat si ironovej obyčejný ten pickaxe, tím jít někde vytěžit si nějaký diamanty, natěžit a pak si to vyenchantovat, vylepšit. Tak, to bych si mohl tady trošku nějak poskládat. Já mám vlastně ten baťoch tady. Tady bych to mohl přemístnit, i když ten zase mám tady. Takže tak. Takže to je k módu k té tetře. Zatím mi stačí. Další věc, ono nějak pomocí tady té koule, ale ještě jsem nezjistil, jak ještě jsem to nezjišťoval. Ne, to jsem jenom klikal materiály. Ono by mělo jít zjišťovat, kde se nachází někde v podzemí, bývá to tady v horách a je to někde u bedroku, je stará opuštěná kovárna, kde se pak to dá vylepšit ještě na vyšší týry, myslím, že je až sedmičkovej. Jo, ale abych pravdu řekl, tak zatím nevím, zatím se k tomu, hele, já si to tady zkusím dát. Zatím jsem si to tam nedal a nebo zatím jsem ho nehledal, tak to musím říct. Máme nějaké věci, not. Hele, apple. Tohle uděláme si další nový jídle. Mňam, mňam, mňam. Aby jsme měli další srdíčka. Tak. To bychom měli. A teďka se bych se chtěl podívat na mod. Na mod, který se jmenuje Silence zavináč. Silence. Jo, ten tam přidává hrozně moc bloků. To je takhle z rubínu. Počkej, co mi tam chybí? Třeba na to. Jo, stringy. A co to umí? Return home. To je teleportovací charm. Jej. Supercharger. Na co se používá? Struktura level 3.
Token Enchanter, ten jsem potřeboval, tak ten jsem si udělal, abych mohl. Je tady něco na spavnování mobů, dělání vajíček. Vy když budete zabíjet moby, tak vajíčko, z toho vám vypadnou tady ty gemy, plus tady ten Enrich Chaos krystal a budete mít spavnovací vajíčko. Takže tak se dá vlastně tady udělat mob a mám tady ty gemy, jo, tady mám ty sold. Battle je ten brouk, Blaze, Creeper, Dreadfish, Hostiles, jo, tady už mám nějaký Pillage, jo, tady mám nějaký ty krystaly. Tak. A co pak dělá tady ten transmutační? To vůbec zatím nevím, na co se to dá použít, ale vidím, že tady toto a chtěl bych se dostat tady na ty blueprinty, jasně, ty jdou někde vykšeftovat z nějakého villagera, ale nevím vůbec, kde ho hledat. A tady ještě jeden. No a jak se mám dostat? Aha, Chaos Píle, Glowstone Nast a píle off. To nevím. Hele, budeme pokračovat dál. To je pedestál. Alumius, nevím. Dobrou noc. Tak, dcerka jde spínka, nebudu Gembak Storage Vanilla and Models. Já potřebuji udělat tady toto, že bych si udělal, podíval se na ty. Jo, tady máme ty různý skeletony Fisher. Vůbec nevím, co to je Enchanter Token. Vůbec zatím nevím, co to je, ale chtěl bych se dostat tady tak. Jo, takhle se vyrábí tyčky a z toho se dá vyrobit. Jo, pomocí z toho se dá, asi to se zničí. Ale dali by se udělat tyčky pickex. A nějaký věci. A gear model tick, to nepotřebujeme, tady toto, to se nedá vycraftit. Packet blueprints, crafting, pravým klik, open back, premium lock. Potřebuju tady to, to se dělá pomocí nožíku. A jak se dělá nožík? Jo, na to už budu potřebovat, hele, a nebo diamant. A bočka, na to budu potřebovat tyčku. Kdy pak máme ten nožík. Emerald Roach. Takhle a účko z toho se vyrobí, no klíč nechci, jak se vyrobí ta kudla, tady jsou i nějaký prstýnky, tak se podíváme. My potřebujeme tady tu kudlu. Digger. A digger se vyrábí třeba tahle. Máme digger.
Groot a tím Silence Gear. To tady na to, myslím, quest není. Nevadí. A kde budeme se vyspat? Tak. Účko, na co se to používá? Jo, takhle. A když bych chtěl udělat třeba tady toto, tak je to z papíru. Já se bambule. Jo, dřevěnej, ten by šel vlastně udělat tady z téhohle, a když bych si udělal třeba tady ten, anebo si udělal na tyčky tady ten, já nemám ty blueprinty, ty si dělají takhle. Tak si vycraftíme třeba takhle. Tak a ukaž mi třeba sword. Sword bych řekl, katana blade. Sword blade. Tool roach. Tool roach je dřevěný. To se nějako potřebuje. A když udělám 4, aha, takže ten se nespotřebovává a ty dřevěny se spotřebují. Jo, takže do začátku, když byste si udělali ten dagger, já si myslím, že když by se udělal možná i dřevěný. Tool roach máme, jo, dá se udělat i oudkový. S tím by se dalo vlastně začít udělat si tady ten, tady tenhle základní, jo, dřevěný, tyhle, tohle se udělá pomocí dvou, dá se udělat tady ten pattern a naloupat ty kůry, naloupat ty kůry a z toho si udělat první patterny, než potom byste třeba udělali si papír, nějaký modrý barvivo, jestli kytičky třeba z botánie udělat to. Takže máme první pattern, máme tady toto. A jak by se teda udělal metok krumpáč, chaos silver. Hele, a co udělat brnění? Helma se skládá z dvou věcí, nebo z jedné, a helmu vykraftíme pomocí takhle. Recept na blueprinty, tam jich budu potřebovat 4, řekněme asi 20. Uděláme si gaťata, boty. Ona jde udělat elitra. Učko. A oni jdou udělat elitry. Opálová, třeba opálová elitra. Oh. Hele, štít. Schází mě blueprint. Takže štít. A elitra, to si se asi... Litra na lítání, mám jetpack, takže to zatím řešit nebudu. Tak, zbraň. Hele, zbraň mám zatím tady tenhle, zatím se mě líbí. Zatím to nechám. A uděláme, z čeho uděláme tu helmu? Hmm.
Máme tady nějaký z dračího, nějaký emeraldy, mycelium, elektrum, prostě z něčeho by se zdalo, to je nějaká dřevěná. Wow. Hele, co kdybych si zkusil podívat, když bych tady dal třeba takhle. No jo, ale máme tady staty. Prescetrl. Armor durabilita. Tak, aučko, na co se to používá? Armor. Armor plus 15. No to je teda nic moc. A nějaký ty krystaly. Jo, tady máme helmet. Helmet 3, chestplate 5, 8. 3. Jo, to je dohromady. Armor 20, 20. Hele, diamanty. Tam oni co si psali, že ono to má lepší 18, 14, 18, tady máme 20, tenhle je zajímavý, že tam má Armor plus Gens a Magic 10, zajímavé, to má jenom 16, 18, tady máme 20, zatím vyhrává tady tato věc, 18, 20, bude tam něco přes 20, koukám se, koukám, 20, 4, osmnáct, tři, dva, Magic Armor 6, 17, Raffinate Ingot 18, 18, 10, tady máme 20, 18, to vypadá zajímavě. Tady máme nějaký ty slitiny, ty jsou teda nic moc. Co ještě tady tento, 3, 18, 4. Tier 3 a tady máme tier 3. Staty. Harvest level diamond. Block of uranium. Hele, tak, to bychom měli. Ještě bych se chtěl podívat na diamant. Ten má jaký? Ten má 23,8. Asi větší durabilitu. A level obsidian. A obsidian má 20. Tier 3. Tier 3 a mechanism, ten tady nic mě nemá, 2011, 18 diamond, prostě diamond, ten má to, great, no granite, no granite, kategorii gem. Takže učku, když si z toho uděláme helmu, tady se můžeme podívat, tady jsou boty, a lopata, mačeta, helma, hele,
A když to tam dáme tier 0, armor, magic armor, počkej, a tady toto je, knockback, plejce, hele, mám tady nějakou věc, hele, zkusím ji, jej, jak to bylo? Takhle, ještě mi chybí jeden. Oh. Špatně. A když tam teda dám takhle ještě jeden. Runic. Armor 1. Gear extra damage. Aha, a když bych to s něčím spojil, to je jako co? S vlnou. Jo, já jsem si tu helmu, aha. A tu helmu mám kde? Tady. A účko. A redul. Můžu dát normální. Ať mám jako bílo. Hele, ale je to červený. Mohl jsem tam dát tu červenou. A teďka se podívám. Staty na 3 a... Tady mě ještě něco přibylo. A když bych si udělal ještě jeden. A dal tam třeba takhle dva. Ne, tak je to furt jenom ten jeden. Achievement Armor, ale tady mám 5, 4, Scout Protection. Ukaž, kolik nám to tam dodává, aha, to dává víc. Hele, ten jetpack, ten má Armor 4. Jo, a vylepšit se nedá, možná, že se dá akorát enchantovat, ale počkat, enchantovat. Jo, takhle ne, to bych musel přes knížku. Mana boost. Rifon z typ zvýšený speed mining, to je zajímavá knížka. Projektýle, hele, já tam zkusím dát, jo, nejde, aha, to taky ne, projektýle, to nejde, asi tam enchant nejde, nevadí, budem se vyspat. Další věc, co bych chtěl se podívat. Jo, botičky zkusí enchantovat a ten. Botičky, hele, nevbí. Ale to si ještě počkám. Mana regen. Hele, zatím si to nechám. Tuhle helmu si zatím nechám, jetpack a botičky. Tak, to bychom měli. Účko.
potřebuji nějaký rod. No, hele, zatím to nechám být. Tady jsou nějaké věci. Mám... mám víceméně takhle zatím přehled. Enderman, počkat, jak já bych to udělal. Potřebuji Endermany, Enderoka a jít do toho. Zase drmolím. Já už budu muset končit taky, vážení přátelé. A... Iron... Hele, mám scrap, ještě se podíváme spolu, co jsem vytěžil v nedru. Koal ore, jo, acin debris, jo, tak to jsem zrovna potřeboval. Hele, orečka, emeraldy, lapis ore mám docela dost. Hele, kvarc se tam hodí. Bude zatím asi všechno, zase zapnu to, ať se mi to předělává. Nevím, co ještě v nedru dál bych mohl tak chtít. Diamanty, emeraldy, to je jasný, kvarc, ore taky. Koalu budu mít dost, diamondu taky. Carmenit. To bude asi všechno, takže zapneme si, hlavně jsem chtěl ten debris. Tak a necháme to posílat. Ale počkej, ne. Ne, počkej, to jsem spletl. Diamond. A ještě ten kvarc. Kvarc. Jo, tak to jsem taky. Jo, tak to jsem teda teďka. Jsem teďka teda potentil, já to tam vrazím všechno. No nic, co se dá dělat. Ory, tak si ještě chvilku počkáme. Solium ory, hlavně jsem zachránil tady tohle. Ale ještě ten kvarc, kvarc mě chybí 1400. No. Kvarc ory. Ještě mě tak napadá, že mám kobaltový nástroj. A mohl bych si udělat silk touch. Mám tam volný, já tam nemám ten. Aj. Je nerozbitnost. Já si musím kobalt. Kobalt je dole. A udělat si tyčku, křížek a hlavu a na to budu potřebovat tady toto. Tak, vysmeltíme a uděláme si celý nový krompáč
a za chvilku vám ukážu, co si z něho udělám. Hele, houby. Jo, nether quartz ore, to jsem potřeboval. A možná iron. Ještě kobalt vlastně potřebuji. Já to mám. Takže to budou zase nedrovský orečka. Který si pak zadám do... Asi si udělám ještě digital miner ještě jednou. Dva bloky, tak. Udělám si digital miner ještě jednou, a abych měl natěžení. Takže pickaxe máme. Další věc. Hlava. Teda. Tyčka. Křížek. Tak a máme to všechno. Tak to si odlijeme. Tak a... Jdu si ukraftit, jo, ještě ten jeden. Jdu si ukraftit... A tady ten já vyhodím. A teďka chtěl bych si do něho dát, jestli já to tady někde uvidím, tady tenhle modifier. Na to potřebuju toto, takže 1, 2, 3, 4 a silk touch. Jo, je to se silk touchem, takže teďka když půjdu kopat, to si můžeme ukázat i tady, když půjdu kopat na tady hlínu, tak budu mít pěkný grass block. Takže cokoliv teďka to, tak mám silk touch, můžu vykopat silk touchem. Kdybych si to mohl ukázat. Digital miner, kolik tam to ještě má? 2000 bloků, v pohodě. Takže tady máme, hele, tady máme třeba jo, tady máme glowstone, ten když se normálně vykope, tak je z toho glowstone, a tady máme krásně normální glowstone, jo, celý. Takže super věcička. Tyjo, to je v pohodě teďka v tým. Kde seš ty, komáre? Můžeš tě se střelit? Kde seš? Tak, a seš tu hodně. Takže takhle. No to je paráda, to se teďka pohybuje tady. Teďka ani nebude problém, když bude třeba nějaký orečko a budu chtít orečko, tak si ho takhle pěkně vykopu a mám celý orečko. Když ho vykopu krompáčem, tak z něho mám rovnou lapis. Proto jsem potřeboval tady ten pickaxe. Ten je super. Takže to bychom měli tady, toto mám otestováno. Tak další věc.
Nazdar, malý prdil. Půjdeme se vyspat. Je tam durabilita, hele. Já budu muset zapracovat na tým mendingu. Nad tým opravováním. Takže to bychom měli, hele, co jsem splnil za úkol. Něco v nedru, aha, tady toto, super. Neterite, no. Neterite baťůžek, ten bude nějaký veliký. Takže to bychom měli další věc. Tak a teďka bych se chtěl podívat, Rifon Z to nepotřebujem. Smelting. Knížko zalitou koprem. A slime bolem. Takže to bychom měli jako zatím takhle. Ukázal jsem si teda tam ten mod. Zatím si nechám tady ten refunded obsidiánový brníčko. Zatím to nebudu řešit. Tak. Ovečky, prasátka, slepičky. Slepičky mi pěkně dávají vajíčka. Tak. A mohl bych si aj rozmnožit, nebo zatím ještě ne, zatím ještě ne. Potřeboval bych tady ty knihovny a vydělat tady ty věci, abych měl na max. Jak se to jmenuje? To se jmenuje... Jak se jmenuje ten mod? Arkana... Zavináč R, C. Jo, to je ono. Ne. Perma Integrus. To není ono. Tohle dám takovej mod. Tohle je nějaký mod na vlastní kouzla. Vůbec nechápu, jak to je, jak to funguje. Bude to zajímavá věcička. Charm, no nemáme Phantom membránu. Gulinary Station, Creative Manager. No to je nějaký magický mod, ale já bych se chtěl podívat, tady to nemáme. Já bych se chtěl podívat... Query... To taky není ono. Teďka nevím, jak se jmenuje ten mod. No, to nevím. Počkej, Heart.
Novus Herd nemám náhodou. Zatím nemám. Tady mám zatím nějaký takový věci. No. Takže. Takže zatím asi takhle, vážení přátelé. Je večer, budu muset přestat streamovat. Ty, já budu muset si tam nějaký ten Feather Falling hodit do toho. Armu plus 6, to je hezký, ale chtělo by to tam hodit. No, chtělo by to počkat. Hele, industrial forge going. Už bych se tomu mohl začít věnovat. Latex tam mám, kolečka tam mám. To je ještě lepší a ještě lepší. Diamantový kolečka 2. A tohle bych tam měl teoreticky všecko mít. A další věc je udělat si tohle. A teďka nevím. Jo, redstone, panely a tyčky. Ještě redstone. Třeba tak, podíváme se. Počkat, kde mám ten stroj? Jo, tady je tady toto. Jak ono to byl? Recept progress. Kde jsou recepty? Učko, tady baťoch a... Jo, to je na rychlost. Aha. Advanced Machine Gear 2 Redstone, že tady nemám počkat. Dva Redstone, dva panely, dvě tyčky a dvě kolečka. Počkat. Jo, já jsem to přerušil. Já se podívám, co je to za upgrade. Jestli je tady napsaný, do čeho by to možná mohlo jít. I když toho latexu tam mám dost. To není vidět. A dva redstone, dvě sklíčka, tohle a tohle. Mám další modifíry, hele, a tady k témuhle neterite. K tomu bych se dostal, ale ještě polonium. Tam je voda, nukleární voda a ta se vyrábí v reaktoru, steam a nukleár. Fills fuel. Prostě voda. A co je? Plutonium peletka, hydrogen chlorid,
Plutonium peletka Fluorid Dust. Fluorite. A to je z Fluorite a to se dá Polonium. Já potřebuji tu polonium. Z toho se dělá plutonium a to polonium. A to polonium. Uranium hexe, fluorid a cit, ten jasný. A uranium. Uranium ingot. No, tak to bude hodně zajímavý recept. Na to brněníčko. Učko efektivita. Že to nepíše, co by tam mohlo být. Takže. To jsem zase samozřejmě odbočil. Chtěl jsem industriál. Chtěl bych mob. Kde pak to je? Mob Crusher nebo enchanták. To je enchant aplikátor. To je z Advanced Machine. A na to potřebuji Pink Slime. A Pink Slime se vyrábí zabíjením těch mobíků. Ten tam, myslím, dole mám. A spawner, že bych spawnoval. Mob duplikátor. Ten je z Advanced Machine. Na to potřebuji Pink Slime. Aha. Ferment, Blockbreaker, já potřebuji Enchanter, to je na dávání Enchanteru, Sorting to nepotřebuji, Extractor, to je výjímání Enchantu, to je dobrá mašinka, ale Baby Separator to ne, Mob Crusher. Mob Crusher neudělám, teďka už udělám, tohle všecko bych měl, jenom potřebuji Pink Slime. Takže já se bez Pink Slimeu neobejdu. Mob učko. Liquid Mate, jasně, tam budou dva tyty. A třeba tady ten tank. Tak a já jsem se díval, že tady to mám skoro plný. Takže si to vezmeme. Tady si to skraftím. Udělám si tady ty bubliny a ty si půjdu vypálit. Abych to měl vypáleno. Co tady mám? Dimensional Shard, Nether Ore. Jo, super. A takhle. Ecienta Bris tam zrovna šel. Tady mám málo slotu.
má málo slotů. Dobrá, takže tu bychom měli, tady tohle už můžu hodit takhle. Tak. Takže tamto zabíjecí, hej, a když budu mět... Tier 12. Jo, to se zase dělá v tom. Ale tam je range 10x, tam budu potřebovat tak 5x5. Blaze. Počkat, takže 5x5. A 4x4 je Iron Nugget, jasně, tak to si vezmu. Takhle. Ještě, že se to dá takhle oblbnout. Tady dáme třeba nugetky, tady dáme dvě skla a tady dáme tohle. Co mi tam chybí? Jo, dva ty redstone. Ach jo, jo, tady mám. Energii. Jak tam dostaneme energii? Tesseractem. Jo, já už vím, co jsem chtěl. Rožneme si. Ne, nepotřebuji. Udělám to jinak. Bčko. Tady to nemám, já zase nemám to vajíčko. Kecám, já to zkusím udělat jinak. Když budu mít spawner, vykopnu ho silktačem, tak mám spawner tady na tohle. Jo, a ghastýr zvýšený, minimál zvýšen maximální spawn. Fermentovaný oko. Zvýšení spawn range, to nepotřebuji. To bych potřeboval. Nether Starku. Change entity. Jo, když se tam hodí cokoliv. Tohle nevím. Cukr. Decrease. Spawn day. Maximum spawn delay. No, tak tady to musím prozkoumat, co to je. Zač. Jo, to extrahuje. Jaký srdce toho. Aha. No tady mám mobíka, no nevím vážení přátelé teďka. Ale už jsem tady na koncu a diamantový brnění. Jú. Tady máme nějaký jídlo, pink slap. Tak to tady můžu zatím
energie. Takže bych si půjčil tohle. No, teďka přemýšlím, jak to udělám. Udělám to jednoduše, budu končit. vezmu si book. Bok teda. A zkusím si vyenchantovat knížku. Potřeboval bych mending. Projektíle. Protection. To bych chtěl ještě vylepšit tady ty knihovny. Apotrofy. Počkat. A pod... To jsou ty knihovny. Plus 3, plus 7, 4. Aha. Spawner, Flinting, to je anvilka, to je klasická, tady je minus 15 kvantita, 100%. Maximálně 50, 40, 30. Tak nic, vážení přátelé, loučím se s vámi. Mějte se tu pěkně, doufám, že jsem aspoň něco pěkného vysvětlil a budu se, nebo loučím se s vámi a zas někdy nashledanou.